Jo, takže zdravím lidi, nebo já vás jenom novýho videa a ještě předtím než začnete se video, tak prosím dejte všichni odběr se vonečkem, protože jsem jediný český youtuber, který tvoří jsem gameplay na content a zároveň si mě dejte do support creator ve Fortnite v item shopu. Máme ještě jiný nápad na video a to mě napadlo, že kdo mě zná líb, jestli nějaký kámoš, já zkusím vzít schválně Natálku vezmu. Natálka, doufám, že tady je, protože tady mě až tak moc dobře nezná. A já nevím, Natálka je online vůbec? Ona ten má zaplý. Oh shit. Oh, čau. Ahoj. Čau čau, mě radši ne. Myslíš si, že mě znáš dobře? Jo, myslím, že jo. No já se bavím, aby to třeba nebylo trapný, že by mě nějaký divák znal líp než ty. A ne, budu ne, ti věřit. Ne, to ne. Já jsem ty otázky věděla všechny, jo, tak. Jo? Jo. OK. Dneska mě zajímá, jak moc mě znáš na ty. Ježišmarjo. No? Počkej, aby byly nějaký fakt dobrý otázky, které tady ještě nebyly prostě, protože tady se docela zajímavý a mě jako celkově osobně zajímá. Jakou jsi měl barvu předtím, než jsi měl bílou? Haló? Počkej, to je další otázka. Jo jo jo, to je první otázka. Tady nebudeme hrát, hrát na body my prostě. My jsme byli... No? Ty počkej, jaký jsi měl vlasy. What the fun? Hej, mrzou ne? Víš, jaký jsi měl vlasy předtím? No. Nějaký normální. Počkej, ty jsi měl před, no. Hnědý, ne? No. No, hnědý. Jo, je to, no. Je to hnědý. Ale na ty, what the fuck? Ale dělala jsem to. No, ale what the fuck? Jsem se jako zamyslela, protože si říkám fialový vlasy, to jsi nikdy neměl. Co to? Takže... Jak, co ti to? Haló? Já jsem říkal, že mě znáš. Jsi trapný. No, teď říkám hnědý, jsem to řekla, jo, dobře. No, ale. Protože jsem si nebyla jistá. Wow. Ale teď to byla taková první tvoje odvážná, no vlastně ještě ta černá, že jo? Ale první byla... odvážná barva. To je třeba nejzivný slovo. Odvážná barva. Tak jakože odvážné, jakože... To je odvážný, ne? Já si, jakoby já třeba vím, že odvážný je se třeba se zastat prostě někoho, třeba když je venku nějaká bitka, ale rozhodně není odvážný prostě si dát barvu na vlasy. Ale od... prosím tě, Kubo, ty nevíš. No, já mám pocit, že... Let's go, zabili jsme je, dobře mi. Všechny? Jo. Jo, dá, nice. Já jsem dala taky kill. Ty jo, no, ty seš... Ty vole. Neskutečný. Další otázka, kdy mám svátek? Jakub, no to ty jsi měl teďka, to bylo 2 dny zpátky, ne? Takže to je... Ne, počkej. Počkej, nejdřív zkusíme toho. 25. Ej, ty voho, na ty všechno víš. No, všechno. Kolik jsi měl korun do Fortniteu? 25 tisíc. No, jakoby za těch 100 tisíc baxů, jo, ale jakoby dohromady, jakoby, ale to nikdo neviděl, tak to se nale, tak ještě další pár toho. Ale jako, bylo to poměrně blízko. Na ty kolik si myslíš, že jsi měl do Fortniteu? Hm? Já myslím 30. Hej, no tak to se bylo docela blízko. A jakoby plus minus, jo, no dohromady to bylo tak 40, ale plus minus, to už nikdo neřeší. Od jaký season hraju Fortnite? Mrzou ne? Nebo tak přibližně? Tak... Od třetí? Jako plus minus, no od třetí mám Battle Pass a od druhý, ale to je docela blízko. Kolik jsem měl přibližně subů na začátku roku 2019? Nejdřív Mrzoun? Ne, na ty. Jenom přibližně. 50 tisíc. Na ty? My se to od té doby bavíme. Na začátku roku? Jo, to bys mohla... 17. Hej, bylo to asi něco přes 20. Kdy si myslíš, že jsem začal natáčet na YouTube, jakoby aktivně? Mrzouna, první. No někdy 2008. No, a třeba jakoby čtvrtletí, první, druhý, třetí. Kolem tři. Třetího. Hej, bylo to. A jo, máš jakoby pravdu, bylo to třetí, čtvrtý, protože vlastně na začátku října. Takže na to kolik si myslíš ty? No já jsem si myslela, že to bylo třeba v říjnu nebo takhle. Ou, ale jo, je to pravda, protože přesně v říjnu. Fakt? Jo. Prostě když tě bůsla Viktorka, to asi ne, protože v té době jsme se nebavili z Viki, takže. Ale zkusil jsem. Jako mrzí mě to, že jsem diskoval. Mrzou ne? O kolik si myslíš, že Dodo soutěžil v mém turnaji jakoby na YouTube, co tady jsem dělal jakoby takovou hru jsme hráli a já jsem mu říkal, že takový challenge to byl spíš. To bylo o těch 5 tisíc. Jo, bylo to 6 tisíc, ale jo, nice. No na ty tak to, a kolik jsi byla ty na ty? Já jsem si myslela 5, no. Eventually. Dobrý, hoši, začneme s nějakou otázkou, protože potřebuji nějaký content na YouTube, takže jste ready? Takový docela, že... Jo, u nás kámo. Chápeš, že devítiletí jdi prostě Halo? A... Halo? WTF, mě normálně, mě přestal fungovat internet, WTF? Já to... fakt, jo, zase to prostě to kámo. To si děláš srandu. Počkej, počkej mě. Mám bandáže. Debilní internet kámo, a já jsem si myslel, že to je opravený.
To je fakt neskutečný. Prostě mám 30 HP kvůli providerovi. No, každopádně první otázka. S kým mám nejvíc videí na svém YouTube? Takže si všichni promyslete ta odpověď. Na ty? Viktorka. No. Viktorka, no. To je jasný. Wow. Jaký vlog má nejvíc lidí na mém kanále? Na ty? Já typu Katovice s Viktorkou. No, někdo další? Ale já bych možná řekl buď to ten za těch 100 tisíc, nebo ty Katovice taky, tak já jsem se nezvěděl. No, já úplně to stejný, já teď právě nevím. Jo, jsou to ty Katovice. A nebo YouTubery. Fakt? Jo. Jo. A ten vidíš, jak jsem dobrá? Ten YouTuber taky není tyhle to, jakoby tak zase špatný. Ten, jak jsem mu tam převzal ten stánek tomu Baxovi. Hej, na tom YouTuberingu, pamatuješ si mě tam? Ty vole, vůbec. Já jsem byl strašně vystresovaný z těch lidí, co tam chodili, takže... Já mám s tebou tam odsaď fotku, chceš jí pak poslat? Jo, tak to pošli. Tady někdo napsal, že jaký jsem včera, na jaký film jsem koukal včera, že to pravý fanoušek ví, tak schválně. Rychle a zbesila. Já jsem to viděl na Instastory, ale... Fast and Furious. Ouu, to všichni ví. Kolik mám přibližně videí na svém kanále? Na ty? Typni si. Kolik si myslíš? Jako já to sám nevím. Podle mě kolem stovky. To... 20? Maybe? No a... Já nevím. Nevíš jo? Vůbec? Já myslím, já že zkusím, tak 110, no, počkej. Já typu 110. Já budu přemýšlet. Já typu takových 100, 115. Tyjo, jak se zalešit mezi to, tyjo. Oh shit, ale tyjo, to je fakt hodně blízko, protože brej 118. Wow, na ty. No, 117 bych možná. Nejmín, na ty seš nejdel a to si říkáš kámoška. Wow. Prosím, já jsem no. Se jako prváš tak 110. Kdy jsem si založil YouTube channel? Tak jo. Na ty? 2014? Jo, sorry. No, napověděj. 2014 Blume? Já typuju 2013. Já typuju 2013 taky. Hej, je to 2010, ale tyjo. Typ je dobrý. Aha. Ale jakoby, já ho, to mi bylo tak 10, no to mi ho založil táta, takže to nevím, jestli se dá tak brát, ale... Bylo to 2010, ne, myslím. Jo, je to 2010, 100%. Kolik mám přibližně dohromady views na celém svém kanále? Bože můj, co to je za otázky? Nevím, tak já bych typoval tak 3 miliony. 6, si myslím, jo. No, i když to je moc 4,5. Je to přes 9 milionů. 6, aha. Tak jsem měl typovat těch 6, no. Vyjmenujte alespoň dvě věci, které jsem koupil v posledním videu z těch 100 tisíc. No, kdo chce začít? Počítač si pleť. Můžu? No, no, pojďte. Tak koupil spočítač, nebo jakoby ne, koupil, prostě jsi to zaplatil zpátky sobě. Mm-hmm. A byli jste v Burger Kingu. No, někdo další? Já vím, že jsi koupil televizi. No, to je pravda, protože jsme se na ní koukali spolu. Jo. Hashtag na vlčka jedna. Ježišmarja. No jako. Já jsem ti psal na Instagram, 15, Jakube. Wow. Mě není 15. No právě, a ty o to jde, zavináč Ondra Vlček by si smlsnul na takových, ale...